Takže čau lidi, já jsem Mírka, vítám vás u dalšího let's play ze Shake and Fidget. Jdeme na naší první postavu. Jirka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hospodu už mám vyklikanou, zkusíme si arenku. No, epic zbraň. Udala si nás. Škoda. Neřešíme, vylepšíme se. O něco malinko. A jdeme do podzemka, uvidíme, jak nám to půjde. Pojď. Jo, dobře. Oh. Jo, hezky. Dáme ho. Jo, dali jsme ho, jo. Super. I když nepadlo epic, dali, jo. Konečně, super. A ty vagy prostě, wow. A jdeme na další postavu. Na S, teď nevím jaký. Nehřešte. Jak vidíte, je nová úplně. Řekl bych, že dobrá. 167. Křídlák, jo, dobrý prostě. Kouknu se do zbrojírny. Jo, na Jirkovi jsem se zapomněl kouknout do zbrojírny. Trapný. Nic. Čarák. Škoda, že není za goldy. Tak, tady se kouknem. A už jsem se dneska koukala, ale abyste věděli. Mám porovnávání věcí. Mám to radši. A zkusím asi podzemko, který jsem si dneska skoro dal. Pojď. No, teď nic. No nevadí. Arenko až za 2 minutky můžem. Tak to zkusíme až za chvilku. Jdem na další postavu. Level 6. Pankáč. S17. Jo, tak takhle. Co to bylo? S17. Oudu ještě nemám odjetou. Nechci. Tak takhle. Můžem. Tady tu asi bych si nechal, co? Ne, tady to se nasazovat nebudu. Zkusíme jo, to už jsme, koukneme se do zbrojírny. No, tak to je na nic. nic. OK, tak tady nic není a přesuneme se na další svět. Na S15. Kde mám starou postavu, úplně jsem na ní zapomněla. Tak takhle. Nevím, do koho bych měl chodit. Zkusíme se ale kostu. Sorry za to. Tak sorry. Další útok se zkusíme. Hezky. Ale to vypadá nadějně, když o jaký level je větší. Pojď. A dali jsme ho. Yes. Dáme si quest. A půjdeme na další svět. Koupíme ještě zvíře. Tak. Na další svět, což je Mirkus 7. Tady taky nic nebylo, koukal jsem se. Jo, a zkusíme podzemkou. Ukážu vám tohle, jestli si dám, i když jsem bez elíků, takže je to na nic. Jo, prostě bez výdrže. Jo, tady jsem chtěla zkusit, ještě nemůžu do haje. Aj karamba. Jinak, co bych vám řekl, už mám 5 odběratelů, což je super. Celkem dost shlédnutí. Tak to jsem moc rád. A ještě se koukneme na jednu postavu, což je
zipy, kterou mi půjčil kámoš. OK, jsme na ní. Koukneme se do pošty. Do pošty. Cech. Nic. Zkusíme hlavně arenku. Jo, jsem si dobrý. Jinak, teď by měl být XPC Weekend. Takhle. A potom by měl být Epic, nevím to na 100%, ale měl by být. Tady něco vyupgradujeme. Tak, jen trošku. A dáme OK a jdeme do něj. Krytka hezky. No, do půlky. S křídlákem by to bylo lepší. Koukneme do zbrojírny. A vůbec nic. Čaroobchod. Taky nic. I když můžeme elíky protočit. Ale nejen to eleganci. Dobře. Tak hned koupím. Takhle. A to bude asi z dnešního let's play úplně všechno. Takže se uvidíme pak u dalšího let's play. A tak asi čau.